Ahoj. Tohle pro vás možná bude šok. Když mi bylo 24 let, tak jsem se rozvedl. Neoženil, ale rozvedl. A pokud vás zajímá, jak vypadá takový církevní rozvod, tak tohoto video je pro vás. Možná si říkáte, že tohle téma je smutné a vážné a že můj obličej tomu úplně neodpovídá. To proto, že je rozdíl mezi transparentností a zranitelností. Zranitelnost je, kdybych vás pustil do něčeho, co v aktuální chvíli v mém životě probíhá. To je něco, co je pro mě zranitelné. Je to jako kdybych vám podával nůž a vy byste mě tím nožem pomyslně mohli bodnout. Ale transparentnost je, když vás pustím do něčeho, co se dělo v minulosti a už je to uzavřené. Proto pokud očekáváte zranitelnost, tak byste možná mohli být zklamaní. Když mi bylo 22, tak jsem se oženil. Když mi bylo 24, tak už jsem byl rozvedený a o 2 roky později bylo naše manželství církevně zneplatněno na základě psychické nezpůsobilosti. A cílem tohle videa tady pro mě není před vás vyvrhnout moji temnou minulost, ale naopak spíš vám podkreslit, co tomu církevnímu řízení předcházelo. Tohle video bude mít 2 části. Ta první část bude možná trošku víc osobní, kde vám chci říct, co tak postupně vedlo k tomu rozpadu toho manželství, ale primárně je to jenom o tom, abyste si nemuseli domýšlet, jak to mezi námi bylo. A tou hlavní částí doufám, že bude ta druhá část, a to je to, jak probíhalo to církevní řízení. To je primárně proto, protože když jsem tím procházel, tak bylo tak strašně málo dostupných zdrojů o tom, co by mi poskytlo nějakou naději nebo jak to vlastně probíhá. Všechno, co jsem našel, byly jenom strohé informace a dost jsem se toho bál. Mojí naději je, že někdo, kdo bude procházet stejnou situací jako já, tak v tomto videu najde útěchu a možná nějaké informace o tom, protože strach se často živí na neinformovanosti. V tom mém vyprávění jsem moji bývalou manželku pojmenoval jako Janu, ale Jana není její pravé jméno. Rozešli jsme se v dobrém, ale už přes rok nejsme v kontaktu. Řekl bych, že všechno začalo v nějakých mých 14 letech. S nástupem puberty jsem měl strašnou potřebu s někým začít chodit. A tahle ta touha vlastně nikdy nepřestala. Bylo to období, kdy jsem buď to s někým chodil, anebo jsem vždycky toužil potom s někým chodit. Vlastně nikdy jsem v tom neměl pokoj a svobodu. A když už jsem s někým chodil, tak jsem se vždycky snažil vyřešit všechny naše problémy hnedka na začátku, jenom proto, aby až se teda vezmeme, tak abychom byli šťastný pár a byli jsme šťastná rodina. Tenkrát jsem ještě nevěděl, že tuhle tu moji potřebu dokonalosti dokáže naplnit pouze Bůh. A tak jsem se to snažil si to najít v té budoucí partnerce. To ale neznamená, že jsem nebyl správný katolík. Každý týden jsem chodil do kostela, pravidelně jsem chodil ke zpovědi. Dokonce předtím, než jsme se s Janou vzali, tak jsme si každý den volali a modlili jsme se každý večer přes telefon. Otčenáš, Drávas Maria, Archanděli Gabrieli, Anděle Boží. Byli jsme prostě správní katolíci. Teda, až tak správní katolíci jsme nebyli, jestli víte, co myslím. No a Jana v té době bydla u rodičů. A nebyla tomu úplně šťastná, takže svatba pro ní znamenala únik do něčeho lepšího, teda aspoň si to myslela. A já jsem v té době stále následoval svůj velký plán do 25 se oženit a mít děti. Ups. No a tak jsme se teda vzali. Zní to skoro jako vztah z rozumu, ale tohle fakt nebyl vztah z rozumu. To byl vztah hnaný našimi strachy, poháněný hormony a sexuální touhou do manželství. Do svatby to bylo plus minus fajn. Ta svatba byla takový zlatý milník, po kterém se přece všechno vyřeší, problémy ustanou a už budeme spolu na věky. Na věky. Asi 2 měsíce po svatbě se všechno začalo sypat. To bylo ve chvíli, kdy jsem zjistil, že můj plán, že já budu vydělávat a Jana se bude starat o domácnost, spadl jak dům z karet ve chvíli, když Jana zjistila, že péče o domácnost jí nenaplňuje a nebaví. A já nějak nedokázal přijmout, že věci jsou jinak, než jsme se domluvili. V té době jsme také dost pili, teda my jsme pili vždycky docela dost, ale v té době nebylo nic neobvyklé, že jsme každý měli svoji vlastní láhev vína a za večer jsme ji vypili. Ještě před svatbou jsem koupil byt a za pomoci Janiných rodičů jsme ji zrekonstruovali. Jana to měla daleko do školy a zároveň šedé sídliště bylo vzdálené od její představy krásného centra Prahy. Narůstající napětí mezi námi způsobilo, že asi po půl roce Jana přišla s tím, že už v Boha nevěří. Respektive nechápala, jak by jí Bůh mohl udělat něco tak hrozného, co prožívá v našem manželství. A vzhledem k tomu, že já jsem to s vírou tenkrát také neměl moc dobré, tak jsem se rozhodl, že Janu v tomhle podpořím a že nechci, aby víra stála mezi námi ještě jako další překážka. A takže přestaneme věřit spolu. Ale těch věcí, které jsme udělali pro záchranu našeho manželství v průběhu toho vztahu, bylo víc. Například rozhodli jsme se přestěhovat se z toho sídliště do centra Prahy, aby to Jana měla blíž do školy a aby se jí tam víc líbilo. Nebo najali jsme někoho, aby se nám staral o naší domácnost, aby se nám trošku zmenšily ty naše spory o to, kdo bude co doma dělat. Ale naše představy o společné budoucnosti se začaly čím dál tím více lišit. Janě učarovala kariéra a čím dál tím více se začala vzdalovat od té představy o rodinné budoucnosti do dělání kariéry.
No a já jsem najednou tenkrát tlačil a chtěl jsem vědět, kdy teda budeme mít ty děti. Kdybych to shrnul, tak jsme se snažili najít nějaký kompromis, který ale nebyl možný, protože ani jeden z nás jsme sobecky nedokázali vykročit dost blízko k tomu druhému, abychom ho našli. A takový konec byl zhruba 18 měsíců po svatbě, kdy jsme začali řešit, jestli si nedáme pauzu a jestli se Jana nepřestěhuje do nějakého spolubydlení někam jinam, abychom zjistili vlastně co dál. No a když se Jana odstěhovala, tak jsme došli k tomu, že asi v tom už nemá moc smysl pokračovat a že se rozvedeme. No a v tu chvíli se něco stalo. Asi po víc než roce jsem šel ke zpovědi a doteďka si pamatuju ten pocit, když jsem šel z té zpovědi a měl jsem ten pocit takové lehkosti, ale zároveň vážnosti, protože ten zpovědník mě dal za úkol, abych se podíval na film V jednom ohni, Fireproof, což je takový film o záchraně manželství. A motivoval mě, jestli bych nechtěl udělat ještě nějaké kroky vůči tomu manželství. A v té době se mě hodně dotýkal Bůh a já jsem začal vidět, že možná ty věci nejsou tak černé a hlavně nejsou tak černobílé. A po vzoru toho filmu jsem se rozhodl dělat takové denní malé věci vůči Janě a nevím, jestli bych řekl získat si jako ještě její srdce zpátky. K té zpovědi jsem šel asi 14 dní před tím naším finálním civilním rozvodovým řízením. A takže jsem měl nějakých 14 dní na to, abych teda vůči Janě projevoval nějaké ty skutky lásky. A když jsem se jí potom zeptal na to, jestli by to teda nechtěla ještě zkusit, tak ona se tenkrát rozhodla, že už ne. Přestože jsme v tom rozvodovém procesu pokračovali, tak Bůh v mém srdci nepřestal konat. A rozvod je náročná věc. A musím říct, že jedna z nejnáročnějších věcí, kterou jsem v životě zatím vztahově asi musel řešit, bylo zachovat si lásku k člověku, se kterým se rozvádíte. Protože zpravidla jsem už nedostával žádný city ani žádnou pozitivní nějakou zpětnou vazbu od Jany zpátky a vlastně to bylo takový, že jsem měl pocit, že se snažím to celý vlastně udržet celý ten proces naživu, abychom se u toho nezabili a jsem v tom sám. V tomhle celém mi Bůh hodně pomáhal, ale problém byl v tom, že on zároveň i hodně pracoval na mém srdci v té době. A když se tyhle ty dvě věci střetly, tak to bylo dost náročné. Doteďka si pamatuju jednu situaci, kdy už jsme byli s Janou oficiálně rozvedený a teďka jsme už měli vyřešit jenom nějaký finanční věci, to bylo prodej toho domu a rozdělení si peněz. Tak ze zákona ona měla nárok na to, abych já jí vyplatil to všechno, co ona do toho mýho soukromého vlastnictví vlastně dala. No a my jsme se s Janou o tom nikdy moc nebavili, ale bylo mi jasný, že tak nějak počítá, že dostane půlku toho rozdílu mezi tou nákupní a prodejní cenou. No a pochopte, že když se rozvedete, tak z vás většinou jsou nějakým způsobem nepřátelé. A co se týče financí a majetku, tak je to vždycky náročný. No a když jsem Janě tenkrát volal, tak jsem se rozhodl, že jí řeknu, že se ten byt prodal za míň, ale tak, aby ona z té půlky toho rozdílu vlastně dostala to, co měla ze zákona dostat. A chápete, že každý telefonát s Janou v té době pro mě byl velký trauma, protože ona už to všechno měla uzavřený, ona se posunula ve svém životě, jí žádný církevní rozvody nezajímaly, ona jenom chtěla, abych jí někdy poslal nějaký peníze. Zatímco pro mě, já jsem tam byl stále živý, já jsem to stále jako řešil. Takže pro mě řešit vlastně jakýkoliv telefony s ní bylo fakt náročný. Tak jsem si po tom telefonátu oddych a říkal jsem si, yes, prostě super, vyřešili jsme to, problém za námi, už máme všechno vyřešený. A v tu chvíli ke mně promluvil Duch Svatý a říká, to asi nebylo dobrý, co jsi udělal, viď? Zavoláme jí zpátky a vysvětlíme jí, jak to je doopravdy a dostane půlku. A já, ne. Tak jsem znovu vzal ten telefon a zavolal jsem jí, pokorně jsem se jí omluvil, všechno jsem jí vysvětlil, řekl jsem jí, že dostane víc peněz a ona to naštěstí vzala v pohodě, takže žádný drama se nekonalo. Ale je zajímavý, že Duchu Svatýmu v té době záleželo daleko víc na čistotě mýho srdce, než na tom, co říká náš český zákon. No a s tímhle tohle vyprávění ukončím. Pro průběh toho církevního řízení chci ale ještě zmínit jednu věc. A to, že Jana měla v průběhu toho našeho manželství asi 6měsíční vztah s někým jiným. Já jsem o tom v té době nevěděl, dozvěděl jsem se to až úplně po tom, co naše manželství skončilo. Byla to pro mě velmi bolestivá informace. Na druhou stranu chápu, co jí k tomu vedlo, odpustil jsem jí a taky je nutno dodat, že ta samotná nevěra nebyla přímým rozpadem toho vztahu. Tady jinými slovy nebylo to, že já bych to zjistil a na základě toho bych se rozhodl, že už s ní nechci být. Na obranu Jany bych chtěl taky říct, že ona ten vztah ukončila delší dobu předtím, než došlo k tomu rozpadu toho našeho manželství. No a proč tohle všechno říkám? Tak zaprvé, abyste si nedomýšleli věci, co tam nebyly, a zároveň pokud jste v okolí nebo vy sami procházíte nebo plánujete procházet církevním rozvodem, tak abyste věděli, co to znamenalo v tom kontextu, o kterém já budu mluvit, abyste měli ten můj kontext, abyste věděli, že možná nějaké věci u mě jsou jinak, než třeba případně jsou u vás nebo u někoho
ve vašem okolí. No a za druhé, protože vám chci dát naději, moje manželství sice není svědectvím toho, jak to dopadne, když Bůh zachrání manželství, ale mám svědectví toho, že Bůh se mě začal dotýkat i ve chvíli, když jsme ještě byli spolu. A také chci říct, že Bůh se primárně dotýkal mě a mého srdce, a to bylo to nejdůležitější. A věřím, že kdybych Boha pustil do svého srdce dřív, tedy ještě ve chvíli, když to s námi nebylo až tak špatné, tak všechno mohlo skončit jinak. No tohoto je pozvánka pro vás tady a teď. Pokud máte problémy v vašem vztahu, tak tam se pokuste pustit Boha a nechte, ať proměňuje vaše srdce. Ne srdce toho druhého, ale vaše srdce, protože vaše srdce je to nejdůležitější ve vašem manželství. A taky vám chci říct, nerozvádějte se. Má to důsledky na vás, má to důsledky na vaše přátele, na vaše všechny budoucí vztahy, na vaše církevní prostředí, ve kterém se nacházíte. A dnes s odstupem 4 let můžu říct, že rozvod nic nevyřešil. Všechny problémy, které jsem měl tehdy v manželství, stále přetrvávají, respektive musím na nich já nějak sám pracovat. A ten vztah, to manželství, naopak umožňuje to, že ty věci vyplývají na povrch. A pouze když ty věci jsou na povrchu, tak já je můžu řešit. Tím pádem, když se rozhodnete pro rozvod, tak se rozhodnete proto odstranit si tu příležitost pracovat na sobě. A vaše štěstí a váš prožitek vašeho života je inside job. Je to, co vyplývá z vašeho vnitřku. To je to, co je něco, co vám vaše okolnosti nezajistí. A tím, že se rozvedete, tak maximálně změníte svoje okolnosti. A hlavně, církev, a především katolická církev, neví, co má dělat s rozvedenými lidmi. A když se lidé nemohou věnovat rodině, protože nemohou uzavřít druhé svátostné manželství a nemohou svůj život dát církvi, a teď nemluvím o tom jít se zavřít někam do kláštera, mluvím o takovém tom funkčním farním společenství, kde lidi fungují bez ohledu na to, jestli jsou v manželství nebo nejsou v manželství, jestli jsou single, protože zatím někoho nenašli, nebo naopak, že jejich manželství skončilo neúspěšně. No a když se lidé nemohou realizovat v rodině a nemohou se realizovat ani v církvi, tak z katolické církve odcházejí. Odcházejí do jiných církví, odcházejí do nesvátostných manželství a vzhledem k tomu, že v těch nesvátostných manželstvích jsou v očích katolíků častokrát odsuzováni, tak potom i odcházejí od církve. A to je to nejhorší, co se může stát. Ve chvíli, když zraněného člověka ještě k tomu odmítnete, odmítne ho společenství a potom je na všechno sám. Velmi často se pak dostane do situace, kdy odmítne Boha, protože má často církev spojenou s Bohem a tím pádem, když zažívá odmítnutí od církve, tak zažívá odmítnutí od Boha a to je něco, co nechcete zažívat. No a možná si řeknete, ale vždyť to místo v katolické církvi přece je, každý si může něco vymyslet, nějakým způsobem se zapojit, záleží jenom na jeho aktivitě. Jenomže když procházíte rozvodem, tak jste často na všechno sami. Prožíváte odmítnutí od vašich přátel, rodiny, společenství. Tohle je místo, kde naopak ty rozvádějící se lidé potřebují podporu vtáhnout od toho společenství, vytáhnout, aby si ty lidi našli ten účel, to, kde můžou být užiteční, to, kde můžou pomáhat té komunitě, tomu společenství. A musí to být ta komunita, která to iniciuje, která toho člověka přivine zpátky, aby neutekl, aby se necítil zraněný. A k tomuhle bohužel velmi často nedochází. Konec první části, děkuji za pozornost. Věřím, že ta druhá část bude značně pozitivnější a informativnější. Pozitivnější proto, protože to má dobrý konec. Tak díky za pozornost a dejte tam odběr, ať vám to další video neunikne. Pokud se vám tohoto video líbilo, dejte mi tam like, já mám rád, když ty čísla jdou nahoru. Mějte se krásně. Čau.